Tak vás tady vítám, zase v naší osadě, u nakládaných okurek. Mrazík tady mnul losa, takže už máme na čem jezdit. A koně. A koně, jednoho. To znamená, že už máme dva koně a jedno losa. Jo, že už máme nějaký koně. Máme na čem jezdit. A já si tady jdu dostavit tady moji ohrádku. Teda asi tak vypadá. Bych se doučil zednictví. Chceme válečného koně. Co? Jestli chceme válečného koně. No teď budem potřebovat teď. Plný slepič, koukám. Ne. To neklovnu. Jdeme na králíku a slepič tady. Jo. Já bych ten vozík docela potřebu. Z toho půjčem. Jestli tady je nějaký ještě prázdný. Proč tam dává ty králíky a slepice do toho vozejku? Mně jo, jsou ve vozejku všichni. Počkej, já to tam přesunu toho. Mě to všechno vyházejí ven, já si potřebuji jít nabrat kameny a budu stavět tady ten plot. Musím si ještě teda vyrobit dveře. Tady potřebuji dveře, kovový pásy dva. A dneska mám za úkol postavit chlív, co nejdřív. Chlívek, chlíveček. Ale teď už možná i zbytečnej. Jak to? Protože už nepotřebuji na ty prasata, no, tak jestli potřebuješ ty prasata, tak... No určitě, protože budeš mít jinak nebudeš mít dostatek hnoje. To je pravda, vlastně. Takže jo, dělej, postav chlíve. Ty jo, kolik on tady vyrobil těch nástrojů? To nevím, ale pojď se podívat do toho monumentu. Já potřebuji nějaký ty... Já si to jen musím přepálit. No, ukaž. Ve vylepšení je to. Aha. No. Ale tady jsou hadry, či jsou ty hadry? Jsou, ale jsou rozbitý. Jestli chceš, tak si můžu opravit. No, nemám, jak. Proto jsem je tam dal. Jenom se potřebuji na dveře. Taky kovový pásy, zámek. Tak já si udělám zámek. Byl určitě u kováře. Jo. Na 60 překováře, sakra. Já už jsem tam měl 7 lidí. Tam zase prokliklo. No. Takže já každopádně budu muset přepalovat. Abych se to naučil. Zpracování mám na kolik?
materiál na 60. Tady to potřebuji taky na 60. Jo. Na 90 nepotřebuji nic. Dobrý. Takže já budu přepadlovat železo, železo. Tam tady stejně žádný nechal, co? Dobrý den. Těpér. Jak ti lepou králiči? Nijak. Tní se mi může nějak postavit, nebo ono se dá postavit to? Tkalcovská se do nářadí. Nevím jak. Dá se. Já si to postavím. Máš tkalcovství otevřený? Ano, mám. Jí, jak si žádný. No ale jestli se dá postavit to. To se dá. Na řadí. Tak to postav. To tam je nějaký batoh. To je určitě na pracovním stole. Ty vole, to je žrádla. Co z toho jsou ty jeho vajíčka, vole? Smažený vzduch, vole. Smažený losos. Ještě jídlo má. Jaký vajíčka? To, co se... Vajíčka jest. To, co dělal tady včera Denzej. To z toho, z čeho bude mít činí sračku. Asi se to někdo snědl, protože to přidávalo tak málo, že to musel se dělat vole mraky. Tak druhý už máme to, dva koně a jednoho losa. I tady je chlapec, co jim máte. Jsme konečně trošku vybaveni. Mám nějaký loně na vlákna, už Denze? Jo. A kde? V tom vozejku, jak byly ty prasata. Myslíte, že někdo byl, když se nějaký půjčím? Ne. On tady má jenom stonky, ale... Ty z toho musíš asi nějak udělat vlákna, ne? Musí mít kolovrat. Hodnej chlape. No, já ti na to udělám ty pásy, nemusíte, na to je potřeba. Na to je potřeba totiž taky kolo, pokud vím. Úkol je jasný.
Teď budu trošku přepalovat já, jo, železo. Jedna pes už nefunguje, ta napravo, ta už je rozbitá. Musím napsat Enziovi. Co? Ty se ho zeptal právě. Na co? Jestli má nějaký vlákna. Jestli je nějaký... No, právě nevím, jestli ten si to neklidnul. Protože mě tam není, já tam nemám žádnou možnost napsanou. Že bych nějak ten stonek mohl měnit na tu vláknu. Co by si s tím měl jinýho dělat? No, z toho bych mě už rovnou dělat klubku. Dřevo nahřívej úplně na minimum, ono se ti to pak méně ztratí, když se zapálí. Takže tady tu, počkej, ta levá jo, tohle co je rozbitá. Pravá. Pravá. Ta levá taky padne za chvíli. Když zničíš obě dvě, tak klej je ve vozíku, takže to bude tak, že budou rychle postavit. Najdu borcovi na stopkovou vodu vedle a nějaký rostlinný vlákna sbírám. Ty jsi jako, jakože se můžeš modlit tak všude? Já se modlím, abych to zničil. Mně se tím zvyšuje autorita. Pane Zíku, se taky můžeš modlit všude? Nemůžu. Už jsi nemohl. Máš a jak? Můžu. Budem se tady modlit robovi, lopaťákovi. Já už jsem mám na 9. Autority už budu mít na 30. To hrábě. Jo, vrchní hrábě. Ale nic mi to nepřidá asi. Nebudu mít ještě na 30, ještě chvilku. Tím musím zničit pár věcí. Co je to cvičiště na cvičení koně? Cože to co? To cvičiště na co? Já jsem na cvičení koně, asi jo. A on nepotřebuje dělat řemeslníka. Já to stejně tak nepotřebuju dalšího lovce, že jo? Tak bude dělat blinkáře, to nikdo nedělá. No tak. Jakože dělám já, ale já jsem přemyslil. Máme tady nějakou káč někde? Máme, musí se udělat. Tak postavte káč. Tak dones měkký prkna. Pořádnou kvalitní měkkou kládu. Je tady. Ale tam jsou nějaký mrtvé.
nevadí, ty vole, prostě mě káč. To za chvíli, to ti to za chvíli zmizí. Rovno děláme dobrou, ne? Jo. To dnes kvalitní nějakou kládu. Jak alchymii porad tady ne, musí dělat blíkáře, vole. Všichni by chtěli alchymii, která je nám úplně hovno. Ta nám baráky nepřinese, vole. Tak mu napiš, já nevím, jak to obsah. Já už se budu učit ždění, akorát. Potřebuji tady si dostavit ten průtek. Na to potřebuji dveře postavit. Jsi kuk na dveře. Kuk na dveře. Jaký dveře? Na naše dveře, hlavní. Co tam děláš? Stojím. Tady moci budu bránit naší tvrz. No, půjdeš rychle dolů. Jasně. Vidíš třeba, tady bořivoj jsem mě ani nevšiml. Ale všimla, myslím, že zajímá. Ticho, to bylo hnusné. Ten kvalitní klej tam ve, ten, je tam nějaká 80, myslím, že. 72. A já dojdu ještě pro kvalitní vlákno. Jo, já jdu pro to kvalitní dřevo. Z čeho je měkký dřevo? Jo, z borovice dřevo. Jo. Kvalita 9. Jo, já nacházel všechny stromy, ale kvalita 1. Tak je dobrý. Já vím, jsme pak jít ještě dokopat to stříbro. Zase jsme tady jenom my, ale už se jdu. To nám baráky nepřines. Já se ten olej potom lejt jen tak po zemi. Ne. My jsme udělali příkop a nalili to do toho příkopu, ale když na nás někdo bude útočit, aby jsme to zapálili. To byl to dobrý nápad. Ne, škoda. Tak normálně se olej používal na to třeba, když oblejhali hrad, ne? Když chtěli vole beranidlem prorazit bránu, vole, tak na ně lili ze zhora vole olej. Jo. Kvalita 26, beru domů. Lepší nenajdu. Jak 26? No lepší nevajdu. Hledej. Jak to flákám? No, projdu celý les, bylo tady velký hovno. No, celý les, ale kolik si objel stromů? Jeden? Však vole mraziku. 10 top. Řeknu ti, že sotva se ponu 3 minut za 5 vteřin máš, mám lepší kvalitu než ty. Ale to není jenom bříza, musíš si říct, to jsou asi 6 stromů. 4. 3. Ale musíš se koukat na to, jak ten strom vypadá, ne, že každou uschovujete punto. No. Takže už máš lepší strom? Normálně se podívej na ten strom a pokud má listí, ale pěkně vypadá. A je rovnej, vole. Je možný, že to nedám tak. A ty tam, vole, nemůžeš kontrolovat suchý věc, vole. Věc si tam musíš kontrolovat to pěkně. No to jo, ale vidíš to i pohledově. Jakou dobu, když máš dub prostě zkroucený, prtělej,
tak má prťavou kvalitu a když je rovnej, vysoký, tak má prostě stovkovou kvalitu kolikrát. No tak Anza si prichádza. Jak se řekne měkké dřevo anglicky? Cože? Softwood. Jak se řekne měkké dřevo? Třeba. Třeba softwood. Takže můžeš zaklep ty PC tam, lidi. Jo, jo. Já to zadnictví tady jde rychle. No. Já mu pak potřebuji nějaký trošku prázdný vozejk. Předvěd 7650 a to bude stejně třetí. Cože? A to bude stejně tam teď. No jo. Budem muset udělat potom právě to potřebuji tu zednictví na 60, abych mohl potom tu lepší tavírnu nebo co to je. Já prostě lepší strom nenajdu, ty vole, beru kvalitu 26, to je nejlepší, co jsem tady našel. Já. Jsi neschopnej v razíku a... Ty jsi neschopnej. Dýmačku, no, musím dělat potom. Tak budu mít 60 hlavně, tak budu muset stavět jak debil. Čo toto, kde to zase je, vole, mě tady na stůl nasrát zase. Proč má zíku, já se spletl. V čem? Na tu vyčiňovací káč potřebu, nemusíš mít jenom měkký dřev. No. Můžeš najít i kvalitní tvrdý. A to doma není? Já nevím, no. Kdybychom
bylo, tak tam je málo dřeva, tady jsou něže. To, že tam je kára, neznamená, že jako je použitelné. Uděláme těch kádí 6. Na ty kádě bude potřeba 6 kovových pásů. Vyrobím, za chvíli. A co budeš potom ještě potřebovat? Počkej, je to tady. Tady to bylo. Budeš potřebovat kolovrat a... Já jsem to ztratil. A tkalcovský stav budeš asi taky potřebovat, ne? Jo. Máme klík. Raziku. Co? Máme klích. Klích? No klích, jináč nebudeš mít nic. Co to je? To se dělá z kostí, řeznictví a koželužství na nule potřebuji. Čekaj, no to můžu udělat, no. No tak udělej klích. Ježi, já udělám, tyvo, tak nejdřív najdu ten strom, ne. No však já ti říkám jenom, co Cugi. Musím udělat. Cugi. Co je? Uklidni se. Přijdu, já ti jenom říkám, co máš potom udělat. Nejseš venku, jsi doma. To zkoušíš, mrazí. No máš nějaký ty, jak bych to nazval? Krámy, vem si vložku. Jo, Cugi. Já jsem mu jenom hlásil, co má přijít. Hele, 83, kácím, vole, pojď. No vidíš. To je nejlepší na trhu, vole. Takovou tu ptákovinu na přepalování nemáme lepší vyrobeno. Nemáme. Co? Jak se tomu nedává? Udělej si primitivní. To můžeš udělat kvalitní. Já jsem udělal kvality 6. Budu měkký dřevo, to nevadí, ne? Může být teda obojí. To je jedno, prostě prkno. Vlastně už nesu. Vypadá dobře, já se budu projet. To je Vinčero, kdyby tě to zajímalo. A nech mi rovnou otevřeno, protože já tam nesu tu kládu, tak. Míš, to je hnedka bříza 98. Šup s ní dolů, vole. Přestaň machrovat. 5 metrů od baráku. Etni si. Pšt. Joj. Pičo, porazím mrazíka, vole.
Klára je doma. Co tady skutečíš na tom konu? Klidni se, kde je taková raduji řeza? Tady je. Pod střížkou. Pojď. Mraz, kde jsi slepej? Tady je. Říkám, jestli tam jsi slepej. Ne, proč? To je nic. Slepoň. Vrchní. Takže co už jste mi vyrobili, vůrci? Nic. Nic. Teď ty budeš čekat svoje věci jako my na ty koně, nebo? Já jsem čekal než na kurníky, tak jsem to teďka dosežil, takže teď ne žádný vůbec, že mi to bude to plácet. Ale já se mám to oplatit. Kurníky jsem čekal tak vůbec 3 týdny. Bo. Tak dlouho to je nejspůl. Byla ironie. Ne, nevím to. Ne, nevím to. Máme někde vodičku? Jakože nazbíranou? U Mongola. Musím první. Jo, on tady má studničku. Proč tam je z měkkýho dřeva tady chci? No však já jsem mu říkal, že jsi slepej. Bo. A proč jsem slepej nebo co? Haló? Protože jsi dal měkkou kláru do střížky, kam se dávají tvrdý klád. No protože jsem pod střížkou, kam se dává měkká kláda, tak jsem udělal tvrdou. Tak jsem myslel, že nalevo dáváte ty kvalitní a doprava, že dáváte ty špatný. To vy jste to udělali špatně, ne já. No to já jsem neudělal špatně, znam to z nějakého expertu. Určitě Karel, teda Karel, Vláďa. Nevím, proč už říkám Karel. Vole. Jsem si u Mongola nabral vodu, já jsem tam přeskočil plot. Tam chodíme všichni pro vodu. To má 100%, ta 100 kvalitní. A cože potřebujeme ten klích? No klích potřebuji. Budu ho potřebovat na ten kolovrat a na napínací rámy na kůže. Takže mrdu. Hodně štěstí. Kolik že jich potřebuješ? Hodně. To je kolik? To já nevím, kolik postojíš. Udělej to, bude pořád potřeba. OK. No jo. Makat se musí. Vůbec se nechlákej, mrazíku. Já se neflákám. Kecáš. Já jenom kolik toho potřebuji. Stále se flákáš, to víme. Ty jsi flákám. Jo. A ty si dostáš, co mě dostáš. Já to napíšu normálně na ten stream, jak tam mám potom ten konec. No. Možná... účinkoval možná mazy. Mrazík se jenom flákal. Jo, z metru machruješ, viď? To mě možná i trefí, že le. Mrazíku, když se Etnis postaví do brán a ty půjdeš za ten zadní mongol plod a trefíš ho. Tak. Zadní mongolův plot, když tam ani neuvidím. Uvidíš, dělej. Ukaž, jestli mě trefíš. Zadní mongolův plot a trefo. Pak dostaneš odměnu. Jo, to si tady jenom má stoupnu, zadní... jestli mě trefíš.
Prostě máš ten, co je blíž k nám plot, tak za ten ne, za ten, co je za... Prostě ten vzadu. Já tam ani neuvidím, když tam jsou kovadlny, vole, já toho od nich se ani nevidím, vole. Tak si stopni na ně, ne? No, tak vidíš bránu, ne, otevřenou. Já stojím přímo ve prostřed. Pak řekneme, že se neplácí. No jo. No, ani to jsem nedoletělo. Počkej. Jednoho by to spadlo, vej. Hele? To bylo těsně před nohy. No, nebo metr před nohy. No, teď... No už. Máš čtvrtý pokus. Tenka ani nedostřelíš. Třetí. Teďka dávám třetí. No, tak to bylo na konec pole. Jsi levej, prosím. Vítka, teďka dám vole pořádnou. Boom. Teď to přele... A je v hlava zašedě. Přestřelil. Ještě levej, to máme špatnýho lukostřelce teda. Ať mi se... Zavři bránu, on to si neobí, ať střílí dám. Hele, co tady do mě mlátíš? Joj. Joj, to jsem nechtěl. Já si kovpidu, nebo použiju tajnou zbraň. Já krumpáč. Teď mě netrfíte, vole, ani jeden. Si stopnu na hradby a budu vás zastřelat lukem, to už se trfím, to mi věřte. Kurva. Jo? Co je to kuč? Já mám času dohozlo, já jsem plnej, vole, prkem. Jo, zdravu. Měl bys ještě hodně trénovat, mrazíku. Ty myslíš, že jsi na mě vyzrál, jo? Já ty si tady máš vytrénovanou ani jednu zbraň. No nemám, no. Protože jsem makal taky. Mám tě fakt trefit, Zugi? Zugi, mám tě fakt trefit? Na ty kovový pásy potřebuji vůbec jaký cihly? Normální cihly. Ne ingoty, ale cihly. Myslím, že na jeden pět cihly. Jo, ty malý. Právě potřebuji vyskylit i zámek. Já už mám slevání skoro... No, jde 81. Kvalita nic moc, ne? No, to asi lepší neudělám. Nebo nás to asi nekvalita dojebe v té... ...taková vyhět. No jasný, to pak potřebujeme tu lepší. Slevárnu a to. Tu kovárnu už budem potom potřebovat. To říct mrazíku. Ne. Nebo ať to i tak řeknu. Povídej. Dneska. Mám pro tebe tajný úkol. To hodně už ti doprdlo. No vidíš, tak jo. Co bych ti mohl říct, abys udělal, abych to nemusel dělat já. Co mrazíku, dones mi 1000 bylinek. No to se rovná, to máš tvojí Hanzo, vole. Hanz to dělat nebude. No bude. Já to dělat nebudu. Nebo já mám bylinek, jo. Si myslím. No. Teda nemám, ale bylinek není nikdy dost, ale už mám 15 kusů. To je minimálně na jednu tu velkou B.
Pak mám naftu, můžem dělat obléhací pochodeň a zahrát si, nevím, ale mistra na hus. Jo, můžeme udělat i hranici, když tak. A upálit Denzeje, až nás otráví všechny tím, s tím jeho žrádlem. To může. Můžete mi vysvětlit, kde jsou všechny kosti, ty vole. Jsem v truhle. Kamaráde, jsem jich viděl asi 200. Jo, taky jsem jich tam někdy viděl v balí. No já právě taky, ale kde? Tak těch truhlách. Do těch barboxech, prohledej to. Nebo to někde Hans zase schoval. Tak jestli Hans sebral všechny ty kosti, co tady dělal. Co by s ním dělal? On tam akorát přidával, co no, jsem minule koukal. Bude mrazík jenom slepejte, no. Tak ty máš mít. A už jsem to našel. No vidíš, jsi šikovný. A kolik mám? Slevání už skoro na 60. No nebo, no, skoro. Tam ještě daleko, 17 bodů. Ale tohle to jde aspoň rychle. Dej mi když tak 20 špalků do toho. Na přepálení. Dobrá. Já mám kvalitní uhlí, 62. Do provodu. Mazi. Já mám razíku, mazi. Jaj. Tvrdé prkno, spáčový kleště, kvality 90, jsme bohatí. Jo, to jsem tam dal já někam. Měli tam být 4. Dohromady. Někde v nějakém vozíku. Tam, že někdo nepořezal. Já nespálil tam něco. Palek kvality 2, tak to hodím, vole, před hůru. Dej potom na to. To jde na podpal. Jaký podpal? No, na kotlík, pod kotlík to dej. Já to tady... do vozík. Pro tvrdou kládu.
sakra. Musí být to, no. Chtěl vidět a kovo a neuvidím. Je. Co je? Co je? Rozbil se nám kotlík, musíte ho opravit. Jsme jasný, jo. Já jdu vařit k Mongolovi. Proč budem potřebovat hřebíky? Hoří mu to furt ta bouda? Jo. Vytrvalo. Hřebíku mám 36, jestli potřebuješ nějaký. To má opravovací sadlo, aby mě to opravil. To se dělá kde? To se dělá v tom pracovním stole, viď? Myslím, že jo. Kolik toho chceš? Všechno to má. Je tak to zase nefunguje, nebo to bude zavět některá. Co nefunguje?
můj nožík mě zájde. Proč si neuděláš železnou kudlu? Tak mám kudlu železnou. Aha. Ale tam malá opravovací straně, protože nechce se vyrobit. Ale ruku, ať se mi udělá z toho příjemný. Na chvíli, jestli to dobře. Stejně, jak jsem se to tady tak obcházel, tak my budeme stejně muset skopat docela velký kus půdy, abychom to tady srovnali potom. Bych řekl. Až rozděláme ty hradby. Co mi zase dělají dneska s tím internetem?
Kolik budeme potřebovat těch plátů, tak přibližně? Těch pásů na ty kádě jsou potřeba 6. 6 na jednu, jo? 6 na všechny. Aha. A potom ještě budeme potřebovat hřebíky. Jo, tak já udělám teďka ještě hřebíky. Hřebíky plus ještě 2 ty pásy. No stejně se to musím vyskylit, nejsem ještě ani na 50. Pak ještě 10 kovových komponentů. To stojí 10 těch malých cihliček. Koukám, že je úplně jedno, jestli dělám ignoty, anebo to, ono to přidává skoro stejně. Přidává, no. Běj, straj, pomazej. Já jsem si kolem 11. vyjel svačinu, ta snídaní, vole, a vím, bojíš se až teďka, vole, já jsem na ní zapomněl. Budu potřebovat ještě 24 klívů, mrazí. 24? Ano. Makej, makej. No to už tě ani neposkytnu, ale na co to potřebuješ? Ty rámy na kůže. Mně stačí jedna ta kádě zatím, jako. Jaká kádě, kádě? Ale já nemám kosti na ten klích, ty vole. Tak je zařiď. No zařiď, vole.
Zugi? Jo? A kolik jich teďka uděláš těch kládí, když máš tolik těch klínů? No na kládě klíhle potřebuji. No tak na co jsi to poslal? Jo, na kolovrat, ne? Na kolovrat to už jsem potřeboval, bych potřeboval, ale na rámy na kůže. A těch potřebuješ kolik? Na jednu, na jeden rám, pět klíhů. Já ti teďka udělám maximálně 4, ale... Pane bože. Víš, Mlazíku, máš tady jiný úkol. Vím, no. Vidíš, teďka se ptá, jestli chce někdo prase. Kdo se ptá? Soused. Vem si ho, povraždí ho, vem. Těch máme miliony, nemáme kam dávat, ty vole. Tak ho zavraždíš, budou aspoň kostí. Nemůžu tě zavraždit zatím. Nemůžeš zavraždit. No zatím ne, nemůžu je porazit, protože nemáme klíč, že? Tak budeš porazit někoho jiný. Tak to je jiný. No mohl by si na něm jezdit, Mrazíku. To můžu jezdit i na tobě, že jo, bo jezdit na prase. No. To tam Altimuse, já se jdu na serveru. Není, tak nic. Udělám ti teďka 4 věci. No, tak to bude na dva rámy. No. To je slovo chlapa. Ej, Benny šel na to. Psal, že bychom mohli, že klidně se mnou půjde kopat, ne? Mohli bychom tam naběhnout a vykopat to, ne? Ve dvou. Ne, všichni. Dáme to za chvíli. Já budu přidat oblečení tady doma. Tomu začarovaným kruhu to bude mít jak do týdne. Cože? V tom začarovaným kruhu stříbra to bude mít tak za chvíli. No, by stačilo, kdybychom tam naběhli všichni kopat najednou. A máme to za chvíli.
je to. Benny je tady. Jdem kopat, borci. No mohli bychom jít všichni, no, máme to za chvíli, no. Já to tady vypnu. Když si vyprázdním a můžeme vyrazit. Z Gika musíš dát ten klíh, vole, nebo klíh, nebo jak s tím. Kolik toho má? Dej mi to sem teďka ke mně. Nebo tady do vozíku. Nebo to je jedno. Nemusíte ještě jídlo. To bude vadit, když s váma nepůjdu. No mohlo bys, ne? Mně se nechce. Ty vole, za chvíli to máme takhle vykopaný, když tam naběhnou všichni. Bych spíš dal nějakou pauzu teďka. Teď jo. Kala, ještě nějaký pauza, pak než to přeběhnu, jestli ještě budete kopat až přijde. Keci v kleci. No známe, vole, vždycky když jdem kopat, vole, tak ty si jdeš hrát, vole, Simple Plans, vole. No jako je to trapný. Když mu povídat. Mě to nebaví, vole. A nás asi jo, ne, ale stejně to potřebujem. Vezme mi krtka a je to, vole.
Je tady ten. Co? Láďa. Láďa to jasně, ale ten asi nepůjde. Čeho máte testy, to zkoušíš máte. Ale tohle čus, pane Bramborák, tohle to je přímo survival hra. A jakoby tak dá se říct nejvíc survival hra, kterou asi znám. To je žádnou podobnou takovouhle neznám. Mám 3 krumpáče, nemůžu mít kopat. No. A máme ještě tady nějaký krumpáče pro ně? Pro toho. Dva. Jo, má tady. Má jich tady dost. Já mám 3 u sebe. Tak jdem. Co psal Krtek? Napsal něco Krtek? Krtek nás jenom pozdravil. Jo. Chcete na ten včerejší, co? Do toho včerejšího. Jo. Sorry, jděte. Co? To napsal CT místo jděte. Jo, takhle. Teď Vláďo zrovna půjdem dokopávat stříbro. Doufám teda, že už se tam prokopem. A jinak tady je to prostě feudální doba. Se ještě koukně na nějaký záznamy, co jsme tam hráli. Celé je to sranda, no. Ale všechno je tady na dlouho. Jestli jsi ještě tady. Já jsem si všiml pozdě, že píšeš. No, tak částečně je to jako medieval engineer, akorát tady to bych řekl, že je mnohem složitější. Ale je to jako dobrá hra, no. Akorát sám tady nezmůžeš nic, sám si nic nepostavíš. Na všechno někoho potřebuješ. Máš tady přímo farmáře, kováře, stavitele, truhláře. Kameníka. Hraje nás tady, dá se říct, no takových 5 a ještě jsme nějak moc nic někam nepostoupili úplně. Za týden skoro.
No, taky mu napíš a ty mu sověj, jestli nepůjde s náma. No ten mrazík se fakt jako odpojil, jo? Já už žiju, ale... Kam? No do dolů půjdu. Jo. Já myslím, že se fakt odpojil. Krtku v domeče. Jo, nový Far Cry, no jo. No se nedá svítit. Ale zase se někdy stáv určitě potom. Víš, teďka převážně hraju tohle, no. Ale v neděli bude sranda možná. I když zatím jsme tady se všema zpřátelený, takže... No, to my máme míň, mu napiš, že my máme 14 bloků. A ten kope taky na tý stejný jako my, ne? No, co? Bude, asi jo, z druhé strany akorát. Protože to, co jsem začínal kopat já, tak jsme byli na kolik? Na nějakých 34, ne? Nebo já, tak. No, já, tak. Běž. Vy jste už u těch dolů, nebo kde? Běžíme, běžíme. Jo. Taky běžím. Velký, vedle Everestu. Já teď běžím taky, za chvíli jsem. Jo, vlk. Ní, teď jsem. Bacha, vlk. Ajajaj, ajajaj. Běžíme, nezastavujeme. Jak běžíš? Můžeme ho domestikovat? No, nevím. Nemůžeme ho domestikovat. To asi nefunguje. Ne, vlk se nedá ochotit. To je škoda. Ale běží krásně za nám. A teď piťo, Benny Reno, už ho kusl. Ne, no jo, kusl jeho, no, do zadku. Pejsek.
ten je jasný, vole, ten pod ňom. A Benny to vymyslel, on ho bude zmást toho. No jo, utek mi, vole, bude po mně. No, ty jsi za náma. Víš, jak je to u vlku, ten kdo uteče, tak přežije většinou. Tak pojď Benny, nestoj tam jak čurák, pojď vám, vem si vlka. Vlk utek, on už tady není, on se ztratil. Jo. Ztratil stopu, vole. Ztratil stopu. Benny utek, vole, a mě neviděl asi. Jo, a ten mi někam zdrhnul, nevím kde je. Že jste horem nebo dolem, jakože? Pod horou jsme běželi. Spodem. Pod horou? Jo. Spodem hory. Já běžím na, nad. Aha, ten vlk je tam. Ty koko, on jde na běh. Ten vlk nestratil stopu, on úplně to vymyslel. Jsi to vzal zkratkou. A v jakým dole budeme kopat? V tom našem nebo v tom jejich? V tom jeho asi. Já jsem tam udělal i výstuhy. Já až úplně dozadu, doufám, že to nezapadlo, no. Ale Benny je zase někdo jiný, ne? Jo. Benny je ten, no ne, odvedle, ten ještě nic nekopal. No, teď je to jedno. Tam máme nejblíž. Máme 14 bloků. Od nás máme 18. Benny to vymyslel. Domeček, kde mu zapálit, a... No to bude tento Rambase, ne? Jo. Rambas. Rabas, no. Jo, ten hraje sám a takovou hromadu klád tady má, jej. Troška. Ta Benny nehraje sám, oni jsou jak ve třech nebo ve dvou. Ten Benny jo, ale Kratzman je sám. No ale těží za ty musím, že jo, ten, ten má taky kamaráda. A ty mus je nasraný, že kopem v jejich dole. To není jejich důl. No je, oni ho začali. Tak to kecá, že postoupili na 14, když jsme postoupili my na 14. Koukám, že asi Benny tě ztratil, takže jde za mnou. Jestli se ztratím ještě já, tak jsme jasný. Já už jsem tady. My běžíte spolu, dobrý. Co? Teď my jsme tam začali kopat. Oni tam začali, oni myslí ten jejich, že? Tam je dochodzí. Stůj. Jaj. Máme mu napiš, vole. Naval zpátky, vole, ten. Naval zpátky, vole, vozík.
Dneska mám kopa dopředu nebo do... Počkej, já to zjistím. Uděláš analýzu, vole. Zdar. Dojeli jsme. Na 14 jsem našel. Ale to se koukni skrz jakoby texturu, tak normálně uvidíš ten náš tunel. No jo, fakt že jo. Ale... Ale koupě tady někdo ještě nějaký jiný? Asi ne. Hele, na 12 jsem našel. Počkej. Ty kokos, borci. Kopem. Ne, na 14. Budem kopat asi tady tudy rovně. Dobře. Děláš prdel, ne? Co? Já jsem s sebou vzal dva krumpáče, z toho jeden je rozbitý, vole, to je pěkný. Kopeme vpřed nebo dolů? Vidíš kam kopu, ne? No jo. Nevidím, jestli kopeš dolů nebo vpřed. Zatím. To je kopáčů. Tu budeme mít dole na jednu otočku jeden blok. Takhle. To je ono. Kde je zase ten Benny, kam zase šel ty pičo? Zdrhnu. Já jsem ho tam viděl, on tam chodil a někde tam bloudil. Jo, tak já ho dovedu, já stejně už jsem plnej. On tam chodil nahoře, vole, chodil tam, vole, nevěděl kam má jít. Nevím, kde je ten Benny. Já si pěm až tomu Rabasovi domů, vole. Já jdu pro něj. Tady přiběh. A ty moc. To není na koni. Že jezdí na koni, ty. No tak on to má docela daleko, a taky taky. Pojď za mnou. Pojď za mnou, jestli mě slyšíš.
Čus, Mazi. Jak ti dupou králíci? Kupeme dzugy, kupeme. Cyk. Tu je. Jo, už je tady Benny. Ještě nejsme, jo, skrz. Rovno se sem všichni. Jo. Když tak můžem běhat na etapy, že jo. Furt musíš chodit stejně nahoru. Já ven. Ale furt jsme ještě nic nenašli. Už se jsem vůbec nebyl, že bych tady ještě Artimus, vole. No, a je to v píči, mě se rozbil klumpáč, jenom žádný, vole. Pojď ven, mrazík, pojď ti dám novej. Mistr Tesař. I Mistr Tesař se někdy úplně. Víš, tamto se mi líbí víc, co jsem si udělal. A tamto se mi úplně moc nehodilo, co jsem mi udělal Mazi. A já jsem si udělal celý ten, jakoby ty. I jako pauzu a začátek, tak jsem si udělal novej. Dneska jsem si udělal i novej offline. A pak budu dělat ještě další hry, ono mě to docela začalo bavit. A to se s tím moc nestrál, hej. Ale děkuji ti za to. Tě budu povinen. Já bych spíš potřeboval vymyslet, jak dát do toho začátku třeba 5 minut jako odpočet času. To bych potřeboval udělat. To za to na to jako by nedokážu úplně, nevím. A hlavně jsi tam měl třeba toho hosta a jako toho hosta bych tam dal, jenomže já nevím, jaký to je label, jen ho nenašel. Já hlavně nevím, jestli se tam takhle dostanem k tomu, snad jo. 3 si tady můžem stoupnout klidně. Jo. To ještě přijde ten. Ještě přijde Vláďa. No. Jo, hele, já si to nějakým způsobem udělám. Já na to přijdu. Tyjo, to je rychlovka. Nikde nic, tyhle. Jak to? Zase nikde nic.
No to jsem nenašel, na OBSko jsem nenašel host. Label. Ještě kopejte rovně, no, jednu. Kdy to našel na 14? A ty mu píše, že to někde našel na 14. Nekopej nám? Kope, no. Kam rovně, jo? Jak dokola. Potřeboval bych mazi udělat ten odpočet času, no. Já se ho tam klidně nějak dám potom, ale potřeboval bych udělat odpočet času. Tam jsem nějak nedal dohromady. A když, tak to mělo zabírat tvoje asi 3 giga, jako. To tam jako malinko nedám. Co? A ty mu spadnul. No on si šel sebrat toho koně, ne? Já nevím, já jenom, že se jí spadnul ty skály, takže jenom to se pěl. Jo, on si šel toho koně. Prej, abysme mu ho nesebrali. No, teď si ho tam položil, spíš naopak. No, normálně, no, prostě to, jakoby odpočet času, tak aby to bylo průhledný a byl tam jakoby od 5 minut se to odpočítávalo do nuly. Pomozu. No, odpočet, no. Jo. S tím, aby se odpočítávalo 5 minut, než zapnu hru, když dám začátek, jakoby. Tady v té díře. Tady v té díře na 14? No. No to jo. Ale to už jsem našel taky předtím. A na 12 to nenajde. Na 12 ne. No na HT já akorát přilbu na hlavě. No já bych kopal jednu rovně. Buď tam rovně, anebo tady rovně. Protože mě to našlo na 14 už dávno předtím. Na 14 mi to už našlo tady totiž. Když dáš tady, tak tady už to taky nejde na 14. Já bych šel tudy rovně. Já jsem původně zamýšlel. Jo, tady najdu taky.
No, tak jdem, tady je rovný. Ale stojíte blbě, já se tam nevejdu. Počkáme. Přijít blíž, no, k tomu. Ne tak daleko od toho. Pičo, on tam stojí, bo. Kdo? Benny. No, oni stojí hrozně daleko od toho vždycky. Musíš se k tomu předpasknout, aby k tomu mohli ty další, jo? A se kope ve velkým dneska. Co? Čus, Index. Čus. Dobrý den. No, oni, to? Už máš tam ty. Mám to. Tak? A mně to nešlo. Máš chvilku, nebo musíš kopat? No teďko kopu, nebo snažím se o to. Ty vole, co dělají, oni se stupnou prostě daleko od toho. No on zkoumá teďka. Tam... Já mi tam nebude. No já si tady na chvilku stoupnu, co potřebuješ? No, vyskoč si na plachu. No. Tak. Toto si stáhni. Nainstaluj si to, kam potřebuješ. Aha. Tak ho si přímo nainstaluju do OBSka. To je jedno, to nemusíš mít přímo. No se dneska kope ve velkým, Index. Koukám, že mi to ještě neschválili, potom tam nebudeš mít tu už hvězdičku a budeš tam mít něco jiného. A už tě to schválili, ne? Koukám, že už tam má tu okurku. Fakt? Má tam okurku? Jo. No. Jaký problém? Jaký? Já jsem se vedle toho vybuchnul ve hře. Jo, dobrý. Ještě budu dělat ty emotikony, nebo teda dělali, tady tu okurku dělal zrovna tady mrazík. Máš to nainstalováno? Snažím si o to. Počkej.
A tak jestli to je přímo na, jako na čas, tak na to já přijdu už, ne? Ještě to je v češtině, tak to je pohodička. Nebo na, na to, i když to mám v češtině, tak to mám v češtině, nevím, to mám Jo, Vokurnica. Vokurnica. Počkej, já jsem tam napsal Vokurnica. Nebo to si jenom tak jako řekl. Jak se nedivil? Ano, jsem tak řekl. Já bych se nedivil, kdybych se spletl. Tak to jo. A čekám, jestli... Já to teďka neudělám, když mám zapnutý stream a hru. Já si to udělám potom. Jestli to jde tady přes ten program, tak na to už nějak přijdu. Co? To se říkáte všichni takhle, nebo jenom ty? Mně se sekáš taky. Mně taky, ne. A mozi se mi neseká. Aha. Protože mi... Já, teď se mi neseká, Kuba. Teď se mi protože mi padl stream, koukám. Ta zase upload. Já jenom má nakopu do koulí. Ten můj výrobce internetu. Poskytovatele. Jsi to nainstaloval? No, nenainstaloval, ti to říkám, že to nenainstaluju, asi nejspíš. Když mám zapnutý OBSko, mám zapnutou hru, ale nedám to prostě. Potom si to udělám. Jestli to jde přes ten program, tak to už na to nějak přijdu. Já jsem to dělal ve videopadu. To má tak jenom 6 MB, možná ani to ne. 760. Jo, to je možný, já to mám stažený, ale nenainstaluju to tak, aby se mi nesekala i hra. To nebudu dělat teď. Pak mi to dělá takovýhle výpadky. No, to je normálka. Potřebuju novou základovku a nový procesor. Nebo teda novou základovku, abych tam mohl dát víc ramek, teď jich tam stejně víc nedám. To já vím. Chci to upgrade. Až na to budou prachy. Tak o další výplatě už to mám naplánovaný. To prostě nic jiného s tím neudělám. A ramky si z prdele nevycucám. Nevytáhnu ze zadku. Jen tak. Ani novou základovku, ani nový procesor. Na tom se pracuje.
Tady mláská furt. Já. Musíš mláskat do mikrofonu. Jo. Mám ho u huby. Tak no tak zavírej hubu u toho, když jíš. Jsem to dožeral, to už vydržíte. A co víš? Skytlus. Mhm. Až je tak 4 žvejknutí. No, to je hrozný tohleto. Taký žvejkání do mikrofonu. Ještě do streamu. Budeš mít aspoň chutě. No, to nevím jako zrovna. Já zrovna moc žvejkání nemusím. Já když jim, tak to musím mít zavřenou pusu. No a ne. Dobrá. To mě, ty mě za to, já jsem za to dostával seřváno jako malej. Když jsem nezavíral pusu při jídle. To já jsem se, mě učili to, etiku stolování, to bych koukal. Akorát horší bylo, když jsem nic nechtěl, tak to do mě nikdo nenarval. Tak jsem to eticky odložil, to jídlo, a nazdar. Už to jíst nebudu prostě. Co? Kam makat? Ne. Zatím čuj. Porc, jaká jsem dolů. Já jsem ty mi tady kameny podnesl. Nech se ani nedivím, že tě to posílalo dolů. Borci. Až se kope ve velkým. Dneska. Až se hlavně sype ve velkým. To taky. A už taky dolevo. Vládě. Musí postavte ještě jednu postel pod to. Já si vezmu. No nevím, postavíš si. To je to tábořiště, to bys měl u mě taky. Tady hodím kládu. Mám jenom žádnou tu linzi. Nikde jsem nenašel furt, nevím no. Malinko zácpa v tom dole. Dneska. Takže se dneska vykopá, tak bude nás. No bude klídek aspoň. Jestli to najde. No. To je další věc. Tam padá v kuse venku. Ty už mě tam stojí. Ještě rovně, no.
Já si myslím, že bychom měli kopat spíš dolů, no. Kdybychom kopali nahoru, tak narazíme na tu naši cestu v podstatě. Když se koukneš skrz texturu, tak ji tam vidíš. Nebo nevím, možná už je zasypaná, ale předtím tam šla vidět. Hele. Benny, hledej. Vykopali jsme další krychlíčku. Tady stoupneme prostřed cesty. Nic jo, furt. Nemůže to být... No tam to nemůže být směrem tam. To bude dolů nebo nahoru. Já si myslím, že bude dole to stříbro. Na té online mapě není, kde je železo a tak. No což to jo, tak hodilo by se, že? Já si myslím, že bychom měli hledat dolů. To možný, jo. No, ale oni neodepisujou, vole. Odepisujou nějakou postranou mapu, kterou teďka nám je hovnu, dá se říct. To nefunguje caps lock? Nefunguje. Jako mluvení? Ne jako caps lock, jako ve hře, jako velký písmeno. No asi ne. Já bych kopal dolů, no. Nevím. Jak přiběhlo, aby tady sedíme.
No, vy se tady flákáte všichni. Jak jsem přibyl, jako co tady děláte, vy tady tady sedíte. Ty tak dělat hradby, vole. Když se jde kopat, tak mrazí, kde hrát Simple Plains, vole, a ty musíš stavit hradby. No. Takže jdem dolů teda? Já nevím, co dělá. Měli bychom dolů. Asi kope do země. Ale nevím, jestli to jde. Jo, jde. Čau, Vokrkáč. Čus, Vokrkáč. Čus. Jak ti jdu králiči? Jde to, jde to. Tak to nemám, vy jste našli to stříbro? Ne, nenašli. Ty vole. Se tam plakáte? Teď tady kopem ty v kolika, v šesti? No, v šesti. A jako stříbro nikde. Špatný, špatný. No, tady sebou říznou na zem. Kdo? Atymus. Zlomil se ruku určitě. Južná pevnost, jo. Jak to pak, jo? Dělej, jdem pomalej, jdem tady dýchám na záda. Takže má rovně dolů, kopejte. No. No prostě dolů. Rovně, jak půjdeš do té ulice, je tak dolů. Je to divný, ale asi to bude tak. Protože jinak mě nic nenapadá. Cože? Divný, jde kopat dolů.
No ne, kopej do té stěny normálně, ale dolů. Jsi. Bořivoj si tady pinca. Benny se tady taky pincá. Bordel tady. A Mrazík se tady seká v okládu. Dělej. Jsi pomalej. Šlápni do pedálu. No, tady to bude zase horší, ty vole. Nepůjde to tady prokopnout? Kdo tady za mnou stojí, já nemůžu dovnitř. Nikde se nenachází, no. Kdo to je? Hans? No uvidíme, až budeme o jednu v dole, no. Uvidíme ještě tu jednu. To jenom má, vole, tady detektor, vole. Detektor by to potřeboval.
tady sakra, nějaká zácpa. Hlavně musíš tam jakoby vlejzat bokem byl. Aby ses tam dostal. To tam asi nepůjde prokopat ten strop. Jo. Já jsem ničil oba dva krumpáče, co jsem měl s sebou. Jsi vzal na schvál nějaký úplně šmejdy, co? Ne, já jsem si vzal jeden funkční a jeden nefunkční. A další mi dal zuby, takže už jsem ničil dva. Já mám jeden na půl a ukaž ten, co mám u sebe. Ten je ještě na půl a pak tady mám šestnáctkovej a celý, no. Nemáš nějaký jídlo, prosím tě? Jo, mám. Kde seš? Tady. Máš tady ten? Co to je? Někdo tady do mě bouchá, vole, ze zádu. Nejde mi to. Jo, už. A to musí být dole, protože nahoře jsme měli 18, byli jsme nad tím, tak dvě kostky. Takže to prostě musíme o jednu dolů, nebo o pár dolů a zase rovně, no. Prostě jdu udělat něco večeři, nesu zpátky. Jo. Našel tady něco? Nikde nic. Na 14 to tady najde. Jo, na 14 furt, jo. No, kopem ještě jednu dolů. Jakmile to nenajde na 14, tak se bude muset vrátit. Hele, tady je břidlice už. Nic moc kvalita.
Jaká velká důlní akce tady. Ale než se tam dokopem k tomu, tak to bude týden. Jak to tak vypadá. Co tam dohromady kopem 3 dny? Jinak indexy, jak se ti líbí ta okurka? Já se na ní musím kouknout, jak vypadá, ještě jsem jí takhle jako viděl jenom, jak mi tam dávali. Já se tam uvidím. A tady furt na tom, kde na to koukám, vidím furt jenom hvězdičku. No to vypadá, jak by to bylo 14 bloků pod náma. A už je železná ruda. Jaká kvalita? To mi ukazuje jenom břidlici.
No právě že ne, nad náma to bejt nemůže. To bude dole pod náma. To je had jak svině tady, vykopaný. Endix, nejsi náhodou tady? Bys nám poradil? Nesleduješ to náhodou? Jo, kvalitní železo. Břidlice taky kvalitní, dvojková. Ale kam všichni zmizli? Bořivoj tady stojí jako kurka. Ty nekopeš? Kurku na to. Kurka už je na to? Tím kopem dolů furt, no. Ale už tam kopem mi železnou rudu. Ale všechno těžká šmela kvalita.
Tam Benno ten někam zdrhnul, ne? Co to mám zase za lagy? Já jim nakopu půlky, fakt že jo. Tak kopej dolů. Furt je to na 14. Hej, ale já asi dneska můžu za chvíli ten stream vypnout, nebo nevím. Protože dneska mi zase hapruje internet, zase jim budu zítra volat. Takže mi to nejde. Jestli to bude tady tím způsobem. Co si myslíš, že jako mi to na týden pustí a bude to fungovat a budu zase sticha nebo co? Já to sleduju pořád, jak mi ten internet běží. Na tohle to je naprd, bydlet v závorkách v městě, nebo spíš na vesnici. A jenom to opravdu jenom v závorkách, je to město. Ten prdelákov, kde bydlím, bych nazval spíš Kocourkov.
hudbu musel vypnout, protože fakt se na to jinak nebude dát koukat. Dneska se to kouše jako kráva. Nevím, co to zase tady. Ještě dneska asi budu muset na chvíli ten stream vypnout, protože panda kreténu mi dělá internet a je to dneska tak nestabilní, že by se z toho člověk posral. A jde ten Benny do prdele. Proč? On našel stříbro, který je 4 bloky od něj. Cože? Kde? Máme sraz u nás. Toto sraz je u nás. Kokor má mě odjebalo, když jsem to viděl v tom chat. Mě se nám spadl na zem. Sejdeme se u okurek. To si já prdel. Tak my tady kopeme pitomí, vole, a my to máme u baráku, jo? To je v piči, vole. Jsem to celou dobu tušil, že prosím, že budeme popadat čoráci a pak nějaký borec přijde. Krtek nebo někdo a říká, tak morci, mám po 2 bloky od sebe. Ne. A vy tam máte čoráci, to je no, tak běžíme zpátky. Co mrazí, kule, si tady válí šunky. Já po cestě naberu nějakou tu... Šulu a mramor. Protože já jsem už měl připravený desky a mrazík to tam uctil, vole, v tom monu. Aha. Mrazík to uctil, jo. A my to musíme vyndat ty věci z toho, než to tam začne mám. No jasný. Tak to jdem kopat asi tam, ne? No, já teďka už běžím domů. Čtverce od něj. To si dělá kozy. No já jde do prdele. A tak je to vždycky. Ty jako jedeš na koni? Kdo já? Já nevím, kdo jede na koni. Optimus. Ten má jediný o koně, ne? Píčo, barca. To si dělá kozy. A sám hned. A my jsme tady kopeme s tím dva dny. No tak to bych se z toho posral. A ty mu znám zdrhnul.
kopu mramor a místo toho dostávám měď. Se poseru z toho asi. A žulu máš? Ještě ne. Jsem našel někde nahoře, na té hory. Ty koko, to je moc na mě. A to je to asi jedno jak kvalitní, ne? Nebo ne? A jedno. Hlavně abychom to měli postavený. Mám tak kolik, potřebujeme 3 ingoty, ne? To je 60 stříbra, to tam určitě bude. A to bez debat. Jo, tady máš dvojkový mramor. Tak já jdu pro žulu. Dobře. Tu musím nahoru, na tu horu. Pičo, on tě ztratil, vole, chápeš to? A ty mu tě ztratil a to máš tu něm. Můj dvory... Díl přede mnou. My všichni. My okurky. Cože? Teď už tam byl, ne? Že už tam byl? A ty mus u nás. No byl. On asi nevím, má zajímavou. Asi. A já jsem zase krtek. Já na tu horu nevylezu prostě. Slezu někudy blbě. A hlavně se mi seká i hrát, ty vole. Já jim fakt nakopu prdel, vole. To si jako myslí, že když jim tam zruším to, že mi to nefunguje, tak jako... Ty vole, to jsou poskytovatele, by se z toho člověk posral. 30 mega, vole, na 5. A platím za to 300 pare, vole. A ještě to nefunguje. Ty vole. To je moc. Co? To to chuligáni. No těžký. No fakt, ty vole. Já fakt ten stream můžu dneska vypnout jako. Tak na to tak koukám. A ty mus. Co mi to zase seká. Marty Ridley. Prostě. Ten Boris tady s tím kamionem zkouší. Mě akutat stříbr zatím. Já se tady z toho fakt poseru. A matka je to, že... Já nevím. Já si budu muset udělat internet na sebe a jakmile mi to prostě 2 dny nepůjde, tak jim ho nezaplatím. Tak jim zaplatím o to míň za měsíc. No, já si to rozpočítám na dny a
Jakmile to půjde půl dne, ale tak jim zaplatím jenom půl dne. A budu jim to odečítat, ale. Protože teď se mi seká hra a všechno. Ráno to ještě bylo stabilní a teď už to zase nejde. A to je venku nějak tak normální počasí, ve. Neprší ani sněží, to teď jdu do hajzlu. Žula 10, ve. Nevadí na kopu. Kolik tý žilu tak budu potřebovat? Asi 4 ty shapenutý žuly. 3 ne? Já mám za to, že to jsou taky 3. Tak 3. Mám 30 ne, počkej, 3, 4 kvádry, ještě skopnu radši. Dobrý osvětlení jsme si pořídili. Pičo, kdo ví, kam nás zase zavede. Jste to našel někde na pláži, no, já si taky myslím. Protože všechny ty větší ty jsem proběh. No lidi, dneska se asi nedá nic svítit, já to budu muset na chvíli vypnout. To OBSko, protože takhle to nejde. Takže omlouvám se, ale dneska bude konec, nebo teda zatím, dokud se mi nějak nespamatuje internet, protože mi to furt padá. Takže potom se ozvu. Takže zatím se mějte a jakmile to začne jít, tak přijdu zpátky. Protože tohleto normálně je na podpálení baráku mýmu poskytovateli internetu. Abych pravdu řekl. Ne, to padá úplně na nulu. To mě stejně asi ani nerozumíte v tom streamu, takže...